Taky jste si vždycky říkali, jaké by to bylo, kdyby Minecraft byla strategická hra. Dneska se na to podíváme, mám tady totiž něco, co jste nejspíš ještě neviděli. To, co si ukážeme, je naprosto epické. Já bych normálně mával rukou, ale nemůžu. Jde totiž o to, že hraju mod Mine Fortress, který je pro Fabric. Takže jestli jste si instalovali někdy Fabric, hrajete na něm, nebo jste viděli moje video, jak se ho nainstalovat, máte výhodu. Vy, kteří používáte Forge, máte smůlu, protože na Forge tohleto nefunguje. A co nám tenhle ten mod umožňuje, je ovládat Minecraft, jako kdyby to byla strategie. Já si mám vybrat místo, kde chci začít. Yes, tady to vypadá ideálně. Jsem poblíž vody, mám tady oceán, mám tady horu a mám tady zároveň stromy. Takže vyberu si startovní pozici, kde chci začít. To udělám tím, že kliknu pravým tlačítkem a položím v tom daném okruhu základy naší vesnice. Aspoň se mi taky vesničani. Takže já teďka kliknu opatrně pravým, třeba sem. A vidíte, že se mi tady spawnuli, mám tady Noaha, Reje, Trevise, Vernekeho a Christiana. No jsou to jména, jako kdybych je vymýšlel já, takže nic moc. Naším úkolem teďka je nechat tyhle ty chudáky přežít, nenechat je umřít. A few moments later. No ty vole, máme tady creepera. Kámo, ne. Snažit se postavit vesnici tak, abychom mohli nějak fungovat. O, jde tady vybrat chop trees, dobře, můžu kácet stromy. Takže já jim řeknu, pojďte kácet tadyhle ten strom, potvrdím to, on zčervená a naši chlapci se vrhnou se svými dřevěnými sekirami na to, aby ten strom skáceli a kácejí ho docela efektivně. Oproti klasickému Minecraftu je to hodně rychlejší, protože to kácejí celé, je konečně Minecraft aspoň trošičku realistický, upřímně. Tím pádem máme nějaké základní suroviny, mám tady k jejich profese, které mohou dělat a vidíte, že jich tady fakt hromada. Válečníka, farmáře, jich tady strašně moc, já nebudu všechny vyjmenovávat. Máme tady taky náš inventář. Tohle to jsou věci, které máme pro teď v inventáři a můžeme s nimi nějak pracovat. Máme tady taky nějaké dekorační bloky, ani nevím, kde jsme je sebrali. Jídlo a nějaké tyčky, pecka. Můžeme něco vyrábět? Nemůžeme nic vyrábět, protože nemáme zatím položený crafting. Takže já položím krafták, vezmu si ho takhle do inventáře a teďka, když se ho zvolím v inventáři a kliknu na zem, tak oni by ho měli položit. Tím pádem teďka můžu kliknout na profese úplně dolů. Levým tlačítkem přidám do profese a už je tam pecka. Mám prvního vesničana, který má nějakou profesi. Nevím, jestli to vůbec bude poznat, jestli se nějak změní. A jo, má jinou výbavu, koukněte na to, jakou má koženou zástěru a rukavice. Takže máme svého krafťáka. S ním můžeme vyrábět věci. Když se kouknu na crafting, tak můžu klasicky vyrábět, jako kdyby to byl survival, ze zdrojů, které ti vesničani mají k dispozici. Takže já vyrobím třeba dva krumpáče, to by nám mohlo stačit prozatím. On je teďka začne vyrábět, postaví se ke krafťáku, mezitím nechám skácet další strom, ať máme nějaké dřevo do zásoby a taky budeme chtít něco vytěžit. Super je, že vy můžete vejít klidně dovnitř, jenom ovládání je trošičku zvláštní, nemůžete otáčet klasický myší, musíte držet prostřední tlačítko, ale vy můžete klidně vejít dovnitř a můžete jim poručit, hele, já chci, abyste vytěžili tadyhle tu část zdi. Takže oni pak přiběhnou a budou ji ničit, teda samozřejmě ti, kteří mají krumpáče. Ti, kteří nemají krumpáče, mají smůlu a ti toho moc neudělají. Chlapci, makejte, já vám přidám hnedle další práci a vypadá to, že bude noc. Pro teď si vytěžíme ještě nějaké šutry a ti můžeme dál kraftit. Až to dotěžíte, chlapi, kde jste vzali 4 krumpáče? Takže vy nepotřebujete dřevěné krumpáče, vy už je máte k dispozici automaticky. To je fajn vědět, protože to jste mi mohli říct dřív, než jsem je vyrobil. Víte co, my potřebujeme něco postavit. Chtělo by to rovnou nějakého forestra, ať můžeme udržovat okolní lesy. Tady máme samého Lumberjacka, to nechcem. Forester's House, ten bych chtěl někam postavit. Chlapci, pojďte překraftit všechno dřevo, nebo většinu dřeva, co máme. A pojďte taky vytěžit ještě další stromy. Já vím, že ona je teďka noc a může to vypadat trošičku děsivě a že nás můžou předpadnout zombíci. A proč nemůžeš vytěžit ten strom? Ty ho nemůžeš vytěžit, protože je mimo hranice, to je pecka. Můžu aspoň položit saplingy nebo něco? Vzít si saplingy do ruky? Yes, můžu. Pecka. Já je tady nechám položit pár saplingů, ať máme s čím pracovat, ať máme nějaké stromky. A už tu máme zombíky.
Máme tady první fight našich vesničanů, kteří je udolali celkem easy. Oni dali vyloženě dvě rány, jsou silnější jak klasický hráč. Musíme na ně ale dávat bacha, ono by bylo ideální mít už nějaký barák, ale hraju to úplně poprvé v životě, takže vůbec nevím. On mi chcípil craftsman? Jej, danečky, vy jste neschopní. Takže co ještě potřebujeme na barák? 4 trapdory, 1 schody a hodně schodů dřevěných. Uděláme dveře. Uděláme dřevěné schody. Nepamatuju si, kolik jsme jich potřebovali, uděláme jich 40. A ještě překraftíme nějaké dřevo, ať máme s čím pracovat. A teďka bychom potřebovali další stromy, ale nemáme. Je tu něco, čím můžeme rozšířit naše hranice, nebo něco podobného? Mám takový neblahý pocit, že asi hranice nějak rozšířit nemůžu, anebo nevím jak na to. Možná někde v zónách, vůbec nemám představu. Nicméně, když už jsme u zón, mohl bych tady vyznačit nějakou farmářskou zónu. Já nevím, jak ono to pak funguje, jestli pak budou moct tady farmařit nebo s tím něco dělat. Ty jsi taky chcípl! Ne! Proč všichni umíráte? Můžete si vyrobit třeba víc mečů nebo něco podobného? A proč zase chcípl craftsman? Teď máte 3 meče! Proč je nepoužíváte, proč je mlátíte rukou? Vysvětlete mi to. Já do toho skočím, mezitím se napijte a protáhněte. Chci vám totiž připomenout, že pod videem, kromě tlačítka lajku, odběru, členství a poděkování, je taky popisek, kde jsou vždy odkazy, které by vám mohly být užitečné. Ať už na Discord kanál, použitý mod či hru, tak i na slevy, na služby hostingu Vagonbrey a kroužky a tábory od Bridge Academy. Pokud vás zajímá to druhé a chcete se učit programovat, stavět, tvořit a dělat grafiku online či prezenčně, použijte při objednávce kód Darkrai, ať máte jistotu pro slevu. Aktuálně je sleva 15% pro prvních 30 lidí. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. A teďka už vás nechám, užijte se zbytek videa. Sem. Tak, tadyhle budete mít blueprint a vy makejte, stavte. A my už to máme hotové. Můžete... Ne, nemáme hotové. Ještě tady chybí zeď. Mohli byste ji dostavět? Nebo OK, tak nic. Ty už ležíš. Asi v pyžamu. A máš pěkně divné pyžamo. No nevadí. Můžeme dát jednoho forestra. Forestr sbírá semínka, jabka, další nějaké základní jídlo. O, taky sbírá saplingy a tyčky, takže on není na dřevo. Lumberjack je na dřevo. Já jsem si říkal, proč by tady byl Lumberjack a Forestr zároveň. Ale máš díru ve zdi, jestli ti to nevadí. Můžeš si třeba zacpat? Repair building. Opravit. Chybí vám kytka, no to je hrůza. Ztratili jste kytku a vy to potřebujete na opravu, protože se bez ní neobejdete. To je strašné. Už jsem chtěl říct dobrá chlapi a pak jsem se tak zasekl a říkal jsem si, jestli tady mám nějakou ženskou. A když na to hledím, žádná tady není. Mám tu 5 chlapů a z nějakého důvodu, mně neznámého důvodu, se rodí další. To nedává smysl. Ale nad biologií téhleté hry se pozastavovat radši nebudeme. Funguje ten forester vůbec? Nevidím, že by mi sbíral nějaké jídlo, ale máme tady semínka. To je pozitivní. Můžeme třeba nějak farmařit? Na to asi budeme potřebovat farmera, což? Jop, budeme na to potřebovat farmera. Tak, stromky pomaličku rostou, blízká se na lepší časy, už to nevypadá tak bídně jak na začátku. Teda, jestli přežijeme další noc, hromada mých cípla, hromada se musela respawnout. Je to o dost těžší než klasická strategie, protože než něco postavíte, hrozně to trvá a do té doby jste nechránění. A samozřejmě dny trvají jenom 10 minut a noci trvají klasických 10 minutek v Minecraftu. Dobrá, už mám dřevo, můžu si postavit tu ohrádku? Nemůžu, potřebuji na to 3 dvířka. 3. Ne jedny. Oni z nějakého důvodu potřebují 3 vstupy do jedné blbé ohrady. Otázka je, kam jich chceme. Já ji dám někam tady na kraj. Tady nebude nikomu a ničemu vadit, takže tady... Dobře, špatné tlačítko, na to si asi nezvyknu. Tady bude naše ohrádka pro zvířata. Tak, ohrada je hotová a teďka, co s ní můžu dělat? Můžu nějak... Můžu ji zničit? To je fajn. To je pecka. Můžu tam třeba chovat zvířata nebo něco? Můžu tam třeba naházet ta vajíčka nebo... Očividně nemůžu, takže vajíčka jsou mě úplně, ale úplně k ničemu. Prozatím. Dokud nenaberu další stromy a nepostavím barák farmářovi. Nicméně mě dělá neskutečnou radost, že i když nemáte klasické budovy, které potřebujete pro každou strategii, jakože když ještě nemáte redy, dřevorubce a podobně, který by vám sázel stromy a staral se vám o zdroje, tak to můžete zařídit tím, že prostě postavíte ty saplingy ručně a jsou tu klasické mechaniky Minecraftu, to je hrozně fajn. Tak jo chlapci, jak jste tady na tom?
Pojďme z toho udělat klasický důl jako důl, jo, a vyrobte si prosím vás. Fakt vás prosím, kamenné krumpáče. Právě jsem objevil něco úplně šíleného. Vy můžete přeskočit noc. Moje nervy, mohl jsem si ušetřit půlku mého života, protože tím, jak jsem tady nervoval, jsem totálně zešedivěl. Víte, ono se hodí, když něco zkoušíte nově, něco hrajete v životě, jste to nehráli, nebo něco zjišťujete. Prvně proklikat všechno možné, co máte k dispozici a zjistit, co dělá. Protože potom si ušetříte nervy jako já. Můžu tedy dělat klasickou hliněnou cestu pomocí lopaty? Jo, funguje to tady klasicky. Je to trošičku takové ledabilé, ale tak nějak to funguje. Není to úplně to, co jsem očekával, ale já jsem spoko celkem. A máme konečně barák od toho dřevorubce. To si děláte ze mě srandu. Já potřebuji prvně základního lumberjacka, abych mohl mít toho lepšího. To je totální kravina. Nesouhlasím s tím a tahle ta idea je úplně mimo. Takhle by to fungovat vůbec nemělo. A vidíte to? Já jsem říkal, že oni umí používat kyblík vody. Takže teďka máme dřevorubce. Jak to funguje? Jak chci toho lepšího? Jak ho můžu najmout? Potřebuji sekeru. Aha, dobře. To dává smysl. S tím souhlasím. Nemám žádné námitky, uděláme vám jednu sekeru. Přidáme jednoho dřevorubce. A ty bys teďka měl nějakým způsobem fungovat. Dřevorubci, budete něco dělat, nebo jako budete jenom čumět a pobíhat kolem? Já jsem čekal, že vy budete třeba sázet stromy. Vy tady jenom tak chodíte a necháváte Jeffa makat. To jsem vás fakt nepotřeboval. Teď, ty seš crafter, ty seš hunter crafter. A ty seš Dean. Ty seš lumberjack. A chodíš a koukáš kolem, místo toho, abys šel vytěžit tady ten strom. Aha, ty jdeš makat, až já ti to přikážu. Jo, to dává smysl. A sapling nezasadíš třeba. Hele, víte co, postavíme ještě poslední barák tomu našemu crafterovi, ať vůbec něco má, ať může v něčem bydlet. Sem. Tak, pecka, máme 4 domy, jupí, ale chybí nám ještě jeden pro jednoho vesničana, abychom mohli asi skipovat noc, nebo já nevím, jestli se tady dá klasicky skipnout noc. Vím, že ji můžu skipnout já, ale jestli oni se třeba vyspí, aby byl den. Jo, a všiml jsem si ještě jedné zajímavosti. Vy můžete vytvářet vlastní blueprinty a můžete si craftit vlastní baráky, nebo jakože vytvářet a nechat je potom stavět. Nevím úplně, jak se to ovládá. Když kliknu na blueprinty a vyberu tady nějaký ten slot, třeba tadyhle ten, tak mě to řekne, ať si uložím blueprint. Já ho pojmenuji třeba test. Kliknu save. Oh, tak takhle to funguje. To je hodně drsné. Já si tady můžu postavit domeček jako domeček. Wow, OK. A to už je klasický Minecraft. To je mega. Teďka kašleme na to, jak esteticky tohle to vypadá. Já to jenom potřebuji nějak vyzkoušet, jestli to nějak funguje a jak to funguje. A teď si tak říkám, že mě to připomíná vojenský bunkr. Radši tuhle tu úvahu necháme být a musím zjistit, jak to potvrdím. Escapem? Oh, save blueprint. A když kliknu, oh, já ho tu mám! Oh shoot! Oh, to je mega nice. Takže já ho můžu vybrat a klidně si ho tady můžu položit někam jako svůj hnusný domeček. Tak teďka to začíná být hodně zajímavé, protože vy můžete ty blueprinty taky exportovat a můžete sdílet blueprinty nebo celkově ty domky s ostatními hráči. A kam všichni valíte? On je zombík ničí! Tutu! Wow! To jsem ani nevěděl, že jde. No ale každopádně, já si myslím, že jsme toho prozkoumali dneska dost a ukázali jsme si, jak tenhle ten mod funguje. Mně se strašně líbí, já myslím, že se s ním budu vyhrávat a že tomu věnu nějaký čas. A upřímně, já často říkám, že nedělám série a že nerad dělám klasický let's play, protože to trvá dlouho a počase to přestane být zábavné. Ale kdybyste moc chtěli, tohle to vypadá jako série, kterou bych udělal nebo do které bych šel. A jediné, co mě v tom brání, je, že já nevím, jak můžu rozšířit velikost toho mého města. Protože si říkám, že kdybych měl celou dobu stavět jenom tady v tom maličkém placu, tak by to bylo nic moc. Že teďka tomu asi nepřijdu na kloub a myslím si, že to zjistím asi v offscreenu. Takže jestli byste chtěli, dejte like a napište mi do komentáře, ať s tímhletím pokračuju a udělal bych případně ještě 1-2 díly, ve kterých bych se podíval na další věci, které tady jsou k dispozici, jako je klasický smelting,
válečníci, výzbroj a lepší budovy a případně bych si mohl postavit vlastní domy, které by tihleti vesničani potom mohli stavět. Mějte se krásně, já si s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se a čus! Hands up, then we gonna drop.